Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnes to bude zase ze série Funguje to? A tentokrát to bude tady na tu silikonovou houbičku, která teda vypadá takhle. Taková hodně měkká. Fakt taková jakože hodně pružná. Někonka, jako nějaká třeba výplň, nebo tak. Ale jsem na to zvědavý, už pár lidí na to video dělalo. Já jsem trošku opožděný, protože vůbec nestíhám, ale v plánu už jsem to měl hodně dlouho, protože já už jsem měl asi přes měsíc doma tu houbičku, ještě jsem ji vůbec neskoušel. Já ji objednával z AliExpress a stála mě asi do 50 korun, fakt hrozně málo. A jak jsem si všiml, tak ono je úplně jedno, z jakého e-shopu ji koupíte, protože vždycky vypadá úplně stejně. Takže si myslím, že z eBay nebo z AliExpress se to vyplatí, protože to tam máte daleko, za daleko menší ceny. No a jdeme teda na to. Vůbec nevím teda, z jaký strany ji mám používat, jestli z té oblejší nebo tady z té placatější, ale asi to vezmu z té oblejší, když ona má takovej mírný důlek. Pleť teda mám jenom vyčištěnou a nakrémovanou, vlastně zhydratovanou. Použiju na to tady ten make-up, ten je jeden z mých nejoblíbenějších za poslední dobu a je to Catrice HD Liquid Coverage Foundation. A vy ho určitě všichni znáte, protože teďkon to proběhlo úplně všude, že si ho všichni začali kupovat. Je neustále vyprodaný ten nejsvětlejší odstín 010 Light Beige. Trošku jsem se teda přiblížil a dám make-up teda takhle přímo na tu houbičku. No a začnu takhle, když je na té houbičce, tak začnu dávat na pleť. Ono vlastně, jak je to silikonový a nemá to žádnou porézní vrstvu, nebo není to z žádného porézního materiálu. Takže jediná výhoda asi je ta, že nespotřebujete tolik toho produktu samotného. Protože se vám žádný do toho nevpije. A je to takový teda divný, jako podívejte se, jak je ten make-up teďkon jakoby bílej. To jsem ho dal jenom trošku, ale zdá se mi, že ho tam mám úplně obří množství. A vůbec nevím, jak by s tím mám úplně jako pracovat. Jestli to mám ťupkat, nebo jestli to mám jako tahat, jenže to mi připadá, že to zase rozmazává ten make-up tak zvláštně. To zkusím ještě otočit teda a zkusím tou druhou stranou, ne tou zaoblenou. No asi nechám takhle jakoby jednu půlku a asi tu druhou udělám schválně houbičkou pro porovnání s klasickou houbičkou, abyste viděli ten rozdíl třeba v krytí nebo tak. No a na druhou půlku teda použiju klasickou houbičku. Zkusím si to dát takhle přímo na tu houbičku. Tohle to je teda houbička od Oriflame, která je krásně měkounká, krásně se s ní pracuje. A hlavně úplně za dobrý peníz, i když teď jsou trošku dražší v aktuálním katalogu, co jsem koukal. Tak, já mám make-up hotovej, ani jsem ho nezapudrovával teda, abych vám ukázal, nebo abych viděl, jak prostě vypadá na pleti samostatný, bez pudru. Na téhleté straně mám teda make-up pomocí té silikonové houbičky a na téhleté straně mám make-up nanesený pomocí téhleté klasické houbičky porézní. Řekl bych, že tady na té polovině, kde jsem pracoval tady s tou silikonovou houbičkou, tak jakoby se to tak jako zvláštně rozpatlává. Navíc ta aplikace trvá daleko díl než s klasickou houbičkou. Nanesete tam vlastně větší i množství, takže musíte jako fakt díl, aby to trošku vypadalo, abyste tam neměli prostě nános té vrstvy, toho make-upu. A tady ta klasická houbička vám udělá podle mě daleko lepší službu, protože udělá ten finish takový přirozenější,
není to tak jakoby hodně krycí. Ano, sice spotřebujete více make-upu, ale zase ten výsledek je mnohem lepší, takže za mě můžu říct, že jako tady ta houbička asi jako nic moc a myslím si, že je to úplně zbytečný, že to je fakt jenom takový jakože nápad, aby prostě přivedli na trh něco novýho, originálního, ale myslím si, že se jim tohleto až tolik nepovedlo. Tak to je všechno z dnešního videa, jestli to funguje. Sice to funguje, ale moc bych to teda nedoporučil. Není to nic, co bych jako potřeboval používat na denní bázi anebo s tím pracovat jakoby neustále, protože to zabere daleko více času než s klasickými způsoby nebo klasickou houbičkou nebo i štětcem. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, určitě dejte like. Klidně mi napište, jestli třeba máte taky tuhle tu houbičku a pokud jste třeba spokojený nebo jestli máte stejný názor jako já, určitě budu rád za zpětnou vazbu. No a těším se na vás u nějakého dalšího videa. Tak se mějte hezky a ahoj.